Ahoj všichni, jmenuji se Nicole a vítejte u dalšího videa Halloweenského týdne. Dneska vám budu vyprávět o legendě o Slendermanovi. Ještě předtím, než začnu, opět chvílička self-proma. Pokud máte rádi konspirační teorie, příběhy vrahů a hlavně nadpřirozeno, tak prosím nezapomeňte odebírat můj kanál a případně teda i můj Instagram, aby vám nic neuteklo. Tak jo, jdem na to. Já si myslím, že o Slendermanovi už většina z vás slyšela, nebo minimálně viděla film, který o něm vyšel v roce 2018. Každopádně začnu od začátku. Legenda o Slendermanovi se zrodila v roce 2009, kdy se s ní podělil muž jménem Erik Knudsen na fóru a z tohohle příběhu se stal víceméně obrovský virál, o kterém se, jak už jsem řekla, točí i filmy. Dokonce má tenhle příběh tak strašidelný dopad, že díky tomu dvě dívky pobodaly svou spolužačku, aby se před Slendermanem zachránili. No, každopádně zpátky k Erikovi. V roce 2009 na fóru Something Awful probíhala soutěž, kdy měli uživatelé nahrát retuše fotek tak, aby to vypadalo, že je na nich něco paranormálního. A Erik nahrál tohle, kde měla v pozadí vystupovat tenkrát nová postava Slenderman. Erik k tomu dodal vzkaz o tom, že fotky našel v knihovně malého města a že v ten den pořízení téhle fotografie ve městě zmizelo 14 dětí. Erik později řekl, že vytvořil postavu, která bude tak záhadná, že víceméně nebude schopný nikdo říct, co chce a jaký je její záměr. Zároveň chtěl, aby tahle postava působila na lidi negativně a strašidelně. A to se mu bez pochyby podařilo. Slendermana totiž vymyslel tak, že je abnormálně vysoký a hubený, s obličejem bez jakýchkoliv výrazů. Erik byl prý inspirovaný knihou Mlha od Stephena Kinga. Každopádně celý příběh se na fóru tak uchytil, že hned několik dní na to uživatelé začali Slendermanovi vymýšlet nové vlastnosti. Takže tady se dostáváme k tomu, že by Slenderman měl mít chapadla, která mu rostou ze zad, že může způsobovat ztrátu paměti a že se pohybuje primárně v lesích, kde cílí na malé děti. V neposlední řadě nemůžu zapomenout na to, že má na sobě černý oblek. No a netrvalo dlouho a legenda o Slendermanovi byla na světě. Každopádně, co je zajímavé, je fakt, že se podle všeho téhle legendy mělo chytat spoustu lidí na celém světě. S tím, že Slendermana doopravdy potkali a že existuje. Každopádně předtím, než zabřednu do nadpřirozená, se budeme věnovat děsivým faktům, které Slendermana a celkově tuhle legendu doprovází. 31. května roku 2014 se dívky jménem Morgan Geyser a Anissa Weir, kterým bylo v tu dobu 12, rozhodli, že 11-letou spolužačku Peyton Leutnerovou vezmou do lesů za Morganiným domem ve Wisconsinu. Zrovna se slavili Morganiny narozeniny a tak tam Morgan, Anissa a Peyton byli spolu. Podle všeho ve škole teda zrovna moc populární nebyli, protože se už tak chovali víc dětinsky než ostatní děti a byli víceméně posedlé fantasy, videohrami a vymýšlením rádoby strašidelných příběhů. Každopádně všechny slečny měly přespávat u Morgan, která ráno dostala od mámy povolené, že se můžou jít projít do nedalekého parku. Když tam dívky došly, podle všeho Morgan ukázala Anise, že má pod bundou schovaný nůž. Chvíli byly dívky na houpačkách a potom se rozhodly, že půjdou hrát na schovku. Téhle příležitosti Morgan a Anisa využili, protože si naplánovali, že spolužačku ubodají. A tak jí vrazili 19 ran, čímž jí prý chtěli nějakým způsobem obětovat Slendermanovi. Po tomhle činu se rozhodli, že kamarádku nechají v lesích a odešli. Podle všeho jí teda ještě první stihli odtáhnout do lesů a řekli jí, ať si lehne na zem, že jí přivedou pomoc. Ale ve skutečnosti neměli ani v nejmenším plánu se vrátit. Peyton se tedy naštěstí stihla doplazit k silnici, kde ji našel cyklista.
Dívka byla samozřejmě hned převezená do nemocnice s, jak už jsem řekla, 19 bodnými ranami, 2 zásahy do orgánů a s tím, že 1 bodná rána byla méně než milimetr od tepny. Naštěstí se teda dívce podařilo přežít a strávila v nemocnici nějakých 6 dní. Když dívky našla policie, byly pořád v lesích. Podle všeho byly přesvědčené, že když půjdou dost hluboko, tak tam najdou Slendermana a jeho sídlo. A taky byly na cestu víceméně dostatečně vybavené. Měly nějaké myslí tyčinky, lahve s vodou a fotky svých rodin. Morgan a Anissa podle všeho potom řekli vyšetřovatelům, že oběť měla Slendermana nějakým způsobem potěšit a ten by měl vzít dívky pod svoje křídla. Obě chtěli pracovat jako nějaké jeho zástupkyně. Prý čekali, že Slenderman nechá rodiny dívek dál normálně žít a dívky sami by se s ním mohly jít ubytovat do jeho sídla. Podle všeho to nebyl jenom tak nějaký jako zbrklý útok, ale dívky to celé plánovaly už několik měsíců. Dokonce internetem kolují teorie o tom, že dívky řekly, že Slendermana v lesích viděli a že jim řekl, že chce důkaz o tom, že mu budou doopravdy sloužit. O pár dní později byla Morgan zjištěna schizofrenie a obě dívky byly prohlášeny za nevinné kvůli mentální poruše. Morgan podle všeho věřila, že umí kontrolovat mysl ostatních a často dokonce mluvila s postavami, které neexistovaly a které nikdo jiný neviděl. Kromě jiného například taky s Voldemortem z Harryho Pottera. Po zhruba 2 letech bylo navrženo, aby dívky přece jenom byly souzeny jako dospělé, protože jsou mimořádně nebezpečné pro své okolí. No a tak nakonec Morgan stráví 40 let v psychiatrické léčebně a Anissa tam stráví 25 let. Morgan dostala o to víc proto, že podle všeho ten nápad byl primárně její a ona prováděla většinu práce, mezi tím, co Anissa víceméně jenom přihlížela. To ale bohužel není jediný strašidelný a hlavně pravdivý případ spojený se Slendermanem. V září roku 2014 16-letá dívka zapálila svůj dům na Floridě, v kterém v tu dobu spala její matka s malým bratrem. Podle policie těsně před činem navštívila dívka spoustu internetových stránek s tématem Slendermana. A tak je velká pravděpodobnost, že ten její čin měl co dělat s touhle legendou. No a ještě v roce 2014 napadla v Ohio 13-letá slečna svou mámu nožem, aby se prý zavděčila Slendermanovi. Prý věřila, že jí Slenderman dokonce posedl. Takže prosím vás, tady si myslím, že je důležité apelovat na to, že pokud víte, že třeba témata nadpřirozená nenesete dobře a třeba potom máte deprese a panické záchvaty, tak taková témata prostě a jednoduše nesledujte. Často si taky můžeme myslet, že je něco nadpřirozeného a ona si to s námi vlastně celou dobu hraje vlastní hlava. Takže pokud máte špatné pocity a myšlenky, tak bych doporučila navštívit psychologa. A ne, na tom fakt není nic špatného. No a jak už jsem řekla, Slenderman se ujal natolik, že se o něm nejen točí filmy, ale taky má svou vlastní počítačovou hru z roku 2012. Lidé se často například taky za Slendermana převlékají na Halloween a podle všeho má být postava Endermana v Minecraftu právě co jiného než Slenderman. No a tak samozřejmě nemůžu zapomenout na to, přidat sem i trochu nadpřirozena. Spoustu lidí věří, že Slenderman doopravdy existuje už minimálně několik století. Jak už jsem řekla, tak Slenderman má mít v merku hlavně děti. A nikdo neví, kam vlastně podle legend mají mizet. Protože po nich podle všeho nezůstane jediná stopa. Na Slendermana nezabírá svěcená voda ani nic podobného, co by normálně na takové entity zabíralo. A tak si spoustu lidí myslí, že je to nějaký parazit, který se prostě živí na strachu dětí. Tenhle všechen strach a zlo, které způsobuje ho, má vlastně krmit tak dlouho, dokud si vás v konečném důsledku nevezme nebo dokud se nezblázníte. Podle všeho Slenderman má tu sílu uvést člověka do hypnózy, čímž vlastně získává další oběti, protože ty mu víceméně sami vstoupí do otevřené náruče.
No a asi se ptáte, jak někdo může věřit na Slendermana, když je dokázané, že vznikl víceméně na online fóru. No, celý fort tkví v tom, že pokud máte na něco, a tady konkrétně na Slendermana, z celého srdce věřit, tak se prý doopravdy zjeví a začne s vámi hrát jeho hru, v které vás stalkuje a straší. Tohle teda není jenom věc Slendermana, ale celkově všech nadpřirozených entit. Prý, když nad nimi hodně přemýšlíte a věříte, tak tomuhle tématu vlastně věnujete svou energii, z které se tahle věc potom může vlastně doopravdy zhmotnit. Takových případů je na světě už pár zaznamenaných. Třeba jestli znáte takzvaný Philip experiment, a ten se odehrával v roce 1972 v Ontáriu v Kanadě. Lidé, kteří se tohle experimentu tenkrát zúčastnili, si vytvořili v hlavě ducha s nějakým příběhem a potom vedli seance, díky kterým se s ním pokoušeli komunikovat. Ten duch se konkrétně u tady toho experimentu jmenoval Philip Aylesford a byl vymyšlen tak, že se jako narodil v roce 1624 v Anglii, přátelil se například s Karlem II. A pracoval jako špion. Byl nešťastně ženatý s ženou jménem Dorothy a později se zamiloval do dívky, která byla obviněná z čarodějnictví a zapálená na hranici. Díky tomu Philip spáchal sebevraždu v roce 1654. No a teď zpátky k těm seancím. Ze začátku, když se vedli, se jak jinak než nic nedělo. Ale co bylo zajímavé, byl fakt, že čím více seancí bylo pořádaných, tak tím více divných věcí se začalo dít. Nakonec teda experiment skončil tak, že Philip byl schopný podle všeho sám hýbat věcmi a tak trochu přerostl účastníkům experimentu přes hlavu. Tohle má co dočinění s takzvaným tulpa efektem, který prý používají i buddhisté. Tenhle efekt je vlastně o tom, že vy na něco dlouho věříte a věříte tak dlouho, až se to v konečném důsledku zhmotní. Podle tohohle efektu oheň pálí a led je studený, protože tolik lidí věří, že tomu tak doopravdy je. Celá legenda pojednává o tom, že když třeba svoje dítě vyfotíte a uvidíte Slendermana v pozadí, tak to dítě zanedlouho zmizí. No a i když lidé často vretušovali Slendermana do fotek, prý když se podíváte do historie, tak často uvidíte postavy, které se Slendermanovi až nápadně podobají. Například prý na jeskyních malbách z Brazílie je vysoká postava stojící u dětí a popravdě se mi teda nepodařilo najít žádné vyvrácení téhle malby. Arabové prý mají hodně podobnou historku, která je minimálně 100 let stará, v Japonsku je duch Noperabo, no a podle všeho Anglie má hodně podobnou legendu o takzvaném lesním muži a věří se, že by to snad mohl být doopravdy Slenderman. A tak se najde spoustu lidí, kteří si myslí, že Erik vlastně Slendermana nevymyslel. Jen přepovídal příběh, který už tu s námi byl minimálně několik staletí. No a já vám tady dneska povím japonskou legendu právě o duchoví Noperabo, abyste se sami mohli rozhodnout, jestli je to podle vás dostatečně podobné Slendermanovi nebo ne. Takže nedaleko Tokia je prý kopec známý jako Kinokunizaka. Doufám, že to vyslovuju správně. No a ten sousedí s takovým obrovským a hlubokým vodním příkopem. A na druhé straně kopce jsou hradby paláce. Dřív, když tu ještě nebylo žádné veřejné osvětlení, se začaly šířit různé zvěsti o tom, že lidé, kteří se musí dostat z jedné strany na druhou, si radši cestu prodlouží o několik kilometrů a jdou oklikou, než aby šli přes ten kopec. No a my teď zjistíme proč. Jednoho dne kopcem procházel starý obchodník, ale svou cestu si dobře nenaplánoval a slunce zašlo dřív, než stihl projít. No a jak si tak jde, vidí ženu, která je skrčená u jámy. Prý dost hlasitě naříkala a tak se obchodník bál, že si žena třeba bude chtít vzít život a rozhodl se, že půjde za ní a zkusí jí pomoct. Jak šel blíž a blíž k ženě, tak si začal všímat, že je její zjev prostě divný. Byla malá, elegantně oblečená a vlasy měla učesané tak, jak se to dřív nosilo u bohatých lidí. Což obchodníka zaskočilo, protože kde by se tu v noci jenom tak taková žena vzala.
Každopádně ji obchodník oslovil a řekl jí, ať nepláče a řekne mu, co ji tíží, že se jí bude snažit nějak pomoct. Dívka na něho ale nereagovala a dál plakala s tím, že měla obličej schovaný v rukách. No a tak to obchodník zkusil ještě jednou. Oslovil tedy ženu s tím, že tohle není místo pro tak vznešenou dámu a ať mu tedy řekne, co má za problém. Žena pomalu vstala, ale pořád byla k obchodníkovi zády a hlavu měla v rukách. Obchodník dal tedy ženě ruku na ramena a řekl, paní, poslouchejte, když v tom se žena otočila, no a co obchodník nevidí? Žena měla obličej bez jakéhokoliv výrazu. Na obličeji neměla oči, nos, pusu, prostě jenom prázdný obličej bez tváře. Muž se samozřejmě lekl a vzal nohy na ramena. Běžel tak dlouho, dokud neuviděl světlo v dálce. A stál tam muž, který tam měl stánek. Starý obchodník před stánkem padl na kolena a všechno rozdýchával. Muž u stánku se obchodníka zeptal, co se děje. Načež obchodník odpověděl, že úplně nedokáže říct, co se vlastně stalo bez toho, aniž by vypadal jako blázen. Nakonec se přiznal, že viděl ženu s hlavou, ale bez obličeje. Muž u stánku se na obchodníka podíval a říká mu, vypadala nějak takhle? Mávl rukou před obličeje a najednou všechny rysy, oči, nos, pusa zmizely. V tu chvíli světla, která osvěcovala stánek, zhasla. Podle všeho starý obchodník natrefil na ducha jménem Noperabo, což je duch bez tváře, který je schopný převzít lidskou podobu. Tenhle duch má teda hlavně za cíl vystrašit lidi a vypadá to, že většinou víc neublíží. No a určitě, jak už teď víte, tak zlé entity se často strachem krmí. V Anglii podle všeho mají podobného ducha s názvem Černý muž, který chodí večer po lesích a straší tam. No a podle všeho tahle entita vypadá hodně jako Slenderman. Je oblečený celý v černém a vypadá to, jako by mu snad ze zad trčeli chapadla nebo hadí. Tahle legenda nebo povídka sloužila v minulosti proto, aby jí rodiče strašili děti a ty tak večer nechodili ven a necourali se po lesích bez dohledu. Takové podobné povídky mají existovat například i v Itálii, kde je podobný vysoký muž a podle všeho je tahle entita nějaká zlá víla, která krade děti. No a v knize spisovatele McNeela, která je plná strašidelných příběhů, které se doopravdy měly stát na území Spojených států, najdete příběh 72-letého muže, který se o tenhle příběh podělil už v roce 1963. S tím, že tenkrát vysoký hubený muž bez obličeje, který vypadal jako strom, ukradl dítě z rodiny. No a jestli se tu vážně mluví o Slendermanovi, tak je to nejspíš o hodně starší legenda, než za jakou ji máme. Co si o Slendermanovi myslíte? Myslíte si, že je naše mysl tak silná, že by dokázala svou silou jenom tak něco přivést na svět? Já si moc ráda vyslechnu vaše názory a budu se těšit u zítřejšího videa. Mějte se krásně, ahoj!